Tak jo, ahoj, já jsem Fána, já jsem z Bystra, my jsme kreativní agentura. A děláme trošku jiné věci, než bylo teď řečený. Michal mluvil o tom v podstatě jakoby produktu, o tom, jak vyvíjejí dlouhodobě, dělají věci, které se dělají dlouho, mají čas jakoby tam hodně si s tím hrát. My děláme trošku jiné věci, kde my to máme hodně krátkodobý projekty, rychlý, deadline je přísný, deadline je většinou za 3 týdny, za měsíc. Když máme velký štěstí, tak na to máme 2 měsíce, ale to se většinou tam musí udělat ještě nějaký 3Dčko a natočit 10 videí a podobně. Takže je to taky hodně akční svět, je to trošku pro jiný lidi. My jsme součástí teď Odiara, jsme součástí korporátu, jsme součástí Dentsu, ale ten duch malý firmy, tam si dovolím si říct, ten tam furt je, furt nám to funguje. A tohle jsou klienti, pro který nějakým způsobem děláme. Už to nejsou malý firmy, dost často jsou to klienti typu Škodovka, Mastercard a už to musí být trošku člověk obezřetnější při té přípravě čehokoliv. A ukážu asi tady na jednom projektu zhruba ten záběr věcí, které děláme. Není to jenom o webech, co jsme dělali dřív, ale už jsme se dostali k tomu, že v podstatě ty kampaně děláme jako 360-kový, to znamená, my uděláme TV-čkový spot, uděláme k tomu printovou kampaň, uděláme bannerovou kampaň, uděláme v podstatě celý ten široký záběr a jeden z těch jakoby kanálů, který tam je, tak je web. Takže je potřeba, aby to celý spolu komunikovalo, aby to celý hrálo, aby ta komunikace v podstatě byla jednotná, aby to mělo hlavu a patu. Aby když prostě narazíte na tu kampaň v jednom kanálu, aby to dávalo smysl i v tom dalším. Takže ten web dost často je takovou jakoby takým cílem celý té komunikace. Takhle třeba potom vypadá vizuál, který je použitý napříč celou tou kampaní a ten se potom rozpracovává. To znamená, máme to v printu, máme to potom na nějaký reálný instalaci, třeba na nějaký tour, která se dělá k té kampani, a potom se udělají vyloženě instalace, tohle je polička, která je v podstatě v duchu té kampaně, nějaký videomapping a td. Jo, je toho víc. A ten cíl, proč jsem tady já, tak je v podstatě tohle. To je ten web, který k tomu vznikne k té kampani a plní nějaký účel. To znamená, když je to kampaň na sběr leadů, tak tam sbíráme kontakty na lidi a tedy a tedy. Tohle to bylo všechno pro Škodovku, bylo to v rámci jedné kampaně, takže tady třeba vidíte, že ten vizuál se tady promítá napříč tím webem. Tohle je zase jiný web a tady jsme si zase třeba hráli s napojením na mobilní aplikaci a podobně. Proč vlastně jsem tady? Moje téma je úloha kreativního kodera v rámci přípravy microsite. Kreativní koder, dost často jsem se setkal s tím, že se nám lidi smějou za to. Na frontendistech dokonce jsem narazil na komentář, to je asi jako kreativní instalatér, což jako úplně si nemyslím, protože koder musí být hodně kreativní. Aspoň k nám chodí lidi, kteří, jak říkal Michal, že chtějí jasný zadání, takhle to chci a takhle to prostě potřebuju a jak tam není něco vyspecifikovaného, tak to prostě neudělám. K nám naopak chodí lidi, kteří chtějí si s tím hrát, chtějí prostě tomu dát něco navíc, chtějí tam udělat hezkou animaci, chtějí nějakým způsobem k tomu přispět. Nechtějí jenom prostě dostat to PSDčko, nakodovat ho, odlifrovat ho, dostat další PSDčko a nakodovat a jet a dál prostě. Tak je ten proces, který se jel dřív. To byly třeba před 10 lety prostě agenturní život byl v tom, že vývojář seděl na židli a dostával do mailu jenom PSDčka, nikdo se s ním moc nebavil, většinou to jenom, co, už to máš nasazený, jo, OK, jdeme dál. Tak tohle jsme se snažili odbourat, to je taky můj osobní cíl u nás v agentuře, aby tohle se nedělo, aby vývojář byl součástí celého procesu. A já se právě tady pokusím vám ukázat, jakým způsobem u nás vývojář je do toho procesu začleněný, co všechno dělá, v jaký fázi a jak se mu u nás daří v podstatě. Kdybyste o tom chtěli vidět víc, tak kreativnikodeři.cz, je to možný, podívejte se případně. A tohle je struktura toho procesu, který popíšu, to znamená nějakým způsobem kick-off, kde se v podstatě projde to zadání, potom UX, grafika, vývoj, tyhle fáze všichni dobře znáte. Předpokládáme teď, že zadání je jasný, už se to prošlo takovým tím klientským briefem, debriefem, všechno se ujasnilo a všichni víme, co děláme. To je většinou to, jako do téhle fáze se dostat bývá asi to nejbolestivější na celém tom projektu. V rámci kick-offu dejme tomu, že máme zadání hrady stránku. Je to kariérní portál Škodovky, zrovna tady v LMC na tom děláme společně na kariéře, takže je to docela sranda, že tady jsme tady zrovna. A takhle to nějak vypadalo předtím. Bylo to starý web.
nemá cenu to hanit, prostě to bylo starší, takže to tomu i odpovídalo. Cílem bylo teda tohleto nějakým způsobem udělat tak, aby to korespondovalo s trendama, který jsou dneska. Redesignovat. Úlohu kodera v této fázi u nás v rámci toho kick-offu tak je v podstatě najít nějakých inspiračních webů, v podstatě něco, co je podobného, co by se dalo využít, nějaký paterny, animací, paterny, prvků, který víme, že na tom webu budou. Víme, že tam je mapa, tak jakým způsobem se dá pracovat třeba s mapou, co je teď hodně trendy, jaký technologie se dají na to použít a podobně. Další věcí je validace konceptu. To je hrozně důležitý, protože u nás třeba se dost často dělo to, že kreativci jsou hodně kreativní, až moc. Oni vymysleli něco, co je super vizuální, nádherný, transiční, všechno, ale potom, když vám to přijde a máte to vyrobit, tak to prostě nejde. A nebo to bude stát 5 milionů a nikdo to v životě nezaplatí a firma se položí, protože díky tomu zkrachuje. Jo, takže ta validace je tady důležitá a ta validace vlastně se vleče napříč celým tím procesem. Proto mi vždycky napříč celým tím procesem je vždycky přítomný vývojář. Buď jsem to já, anebo to je někdo z kluků u nás vyloženě koderů, a ten v podstatě validuje to, jestli jdeme správným směrem, jestli je to realizovatelný, jestli jsme furt v budžetu, jestli tam nemáme něco, co se dělalo před 10 lety a už prostě to nedává smysl dneska a podobně. Vzniká i nějaká technická specifikace, kterou má nějakým způsobem na starost. To znamená, říká, jaký technologie by se na to dalo využít, co je na to ideální, jaký případně knihovny použít a podobně. A pak samozřejmě i nějaké externí služby, typu, nevím, chceme natahovat aktuální počasí, tak řekne Forecast.io, ideální služba. Jo, a už se s tím počítá, projekták už ví v podstatě, jakou službu bude používat, kolik stojí a teda a teda. Jo, takže tohleto je v celku, na tuhletu roli se dřív hrozně zapomínalo a je hrozně důležitá. Ten vývojář prostě, když není u začátku, tak ty problémy, které se objeví až na konci, díky tomu, že nebyl na začátku, tak se hrozně prodraží. A dost často ten výsledek tím trpí. Pak tady máme fázi UX, to znamená návrh struktury toho uživatelského rozhraní. Tohle je Axure, my ho teď posledněmu používáme na všem, protože už máme víc UXáků, takže už si ho můžeme v podstatě dovolit, protože je to docela drahý nástroj a je dost takový složitý, dalo by se říct. Je to prostě pro UXáky, který už fakt jako se věnují UX a dělají to hodně. My jsme dřív dělali v UX Penu, který je hodně jednodušší, dá se v něm i mockovat a podobně. A to nám nějakou dobu stačilo, ale ve chvíli člověk začne dělat trošku větší weby a už se tomu víc věnuje, tak je potřeba nástroj typu Axure, který je docela šikovný. Umí dělat i responsivní návrhy. Tady je vidět, že jsou tam vlastně tři návrhy. Těch návrhů je možný udělat v podstatě jakýkoliv množství. Úloha kodera v této fázi, v té UXové fázi, tak je vlastně konzultace s tím UXákem, to znamená povídat si o tom, jestli ten pattern v responsivu, který tam použili, si dává smysl. To znamená, UXák, dobrý UXák to neudělá, ale občas se stane, že se tam objeví pattern, kde to nedává smysl. To znamená, na desktopu je rozložení dlaždic nějaký a na mobilu se úplně pořadí, přehodí, dá se úplně na jiné místo, na tabletu to je ještě jinak a to je prostě špatně. Takže zase frontendák tady validuje, povídá se s tím UXákem a řeší to. Občas, když je potřeba a jsme na projektu, který je hodně cutting edge, nebo nevíme, jestli to zvládneme tak, jak jsme si to vymysleli, tak se dělá proof of concept řešení. To znamená, ten frontendák vyrobí nějaký rychlej HTML-kový prototyp, kde se ověří buď napojení těch technologií, napojení na nějaký systém, s kterým to má spolupracovat, nebo jestli ta animace takhle bude fungovat, atd. O tom vám určitě bude povídat potom Martin, o tom prototypování, takže nebudu zacházet dál. Prototypy jako takový celého toho webu neděláme. Potom vysvětlím proč. Pak je tady fáze grafiky. Tady vlastně je to asi to nejdůležitější, kde musí být největší zapojení toho frontendáka. Musí se nejvíc do toho opřít. Asi jedna z nejvíc stěžných věcí, jak asi všichni víte, tak je responsiv. V dnešní době prostě si web můžete odebřít už téměř na ledničce, spousta lidí brůzdá na televizi, na konzoli, na tabletu, na mobilu. Tohle je v podstatě takový ten, jestli znáte Breda Frosta, tak on se tomu hodně věnuje a tohle je jeho definice toho, jak vypadají
používané viewporty, v podstatě téměř cokoliv. Tohle mi vlastně je to zase další úděl kódera u nás, že musí omílat projekták, omílat grafikově, aby nad tím přemýšlel. Aby neudělal jenom ten desktopový 1920 návrh, to se nechalo schválit a pak, co bych s tím tak udělal na mobilu, co teď jako budu dělat, že jo, no, tak to asi nějak zalámu, no, něco schovám, někde dám něco úplně jinýho a je to hotový, že jo. Už jsme se setkali s tím, že jsme museli vyrobit fakt dva weby, to znamená, vyrobili jsme desktopové, pak jsme byli mobilní, jo, a to jako, to je taky ten trend, který se dělal před 15 lety, že jo, to bylo prostě špatně, a jenom proto, že někdo nevohlídal tu grafiku a už nebyl často předělat a už nebyly peníze to předělat a nezbylo nic jiného, než prostě, že dva kodeři najednou prostě dělali ten samý web a pak se jenom v Media Query prostě přehodil. A nazdar, prostě šílený. Tak takhle ne. Jo, tohle je zase taková jako hezká role, kdy v podstatě frontendák je zase konzultant. Tohle plánek, který nedávno vyšel a docela se nám trefil do toho, jakým způsobem my používáme náš devstack interní. A v podstatě ve zkratce je to o tom, že jsou všechny zařízení, které jsou dneska nejčastěji používané, rozrazené do nějakých základních kategorií. A pro tyhle základní kategorie vy byste měli ideálně optimalizovat, ideálně teda mít i vyloženě breakpointy takhle nastavený a samozřejmě se s tím váže i ta grafika. Grafik musí vědět, co nakreslit, protože pokud ho necháte nakreslit mi desktop a mobil, tak on prostě něco nakreslí a vůbec nepřemýšlí nad tím, co pořádně. Takže u nás už nějakým způsobem nad tím přemýšlíme, nějakým způsobem už jsme si nastavili celou tu flow přípravy i v rámci grafiky a ideální stav je těle z těch 5 verzí. To nikdo nezaplatí. Nikdy. A ani Škodovka to nezaplatí. A to už je co říct. A většinou děláme 2 až 3. Jo, to S-ko a XL-ko děláme skoro vždycky, nebo úplně už vždycky dneska. To znamená pro malý mobily a pro desktop. A když je opravdu potřeba, je to hodně, jakoby, hodně náročný, tak některé stránky rozkreslujeme i do těch dalších breakpointů. Máme k tomu vzorový PSDčka, který vlastně jsme my vývojáři dali dohromady s grafikama, aby v podstatě i juniorní grafik věděl, jak to postavit, jak s tím pracovat. Mají ke každému tomu breakpointu, který jsem ukazoval tady, tak existuje PSDčko, kde v podstatě jsou jak natahané linky gridu, jsou tam prostory pro to, jakým způsobem má být připravený vizuál, jakým způsobem pracovat s contentem a hodně jim to ujednodušuje život. Oni nemusí přemýšlet nad těma základama. Už je to připravený pro retinu, v podstatě jenom už tam nasázejí tu grafiku, když to tak řeknu. Což je hodně nadnesený samozřejmě. Jo, ale je to taková jakoby drobnost, která nám hodně ujednodušila život na těch projektech. Potom taková další věc, nešvar samozřejmě grafiku. Dřív se stálo, že přišlo PSDčko, bylo tam miliarda vrstev, všechny Untitled 286 už vás většinou přestalo bavit. A grupy vůbec, jsem tam nějaká, do toho 50 skrytých vrstev, které byly zamklý, takže když jste chtěli s něčím pohnout, tak prostě jste si museli dát jít pivo a byli jste z toho šediví. Tak zase my jsme si interně dali nějaký pravidla, jak mají kreativci pracovat s těma PSDčkama. To znamená, tohle je třeba stav reálného PSDčka na docela velkém projektu, kde logické celky jsou obarvený, jsou zgrupovaný, jsou pojmenovaný všechny, a všechny neviditelné nebo vyplý vrstvy tam nejsou. A je to docela potom fajn, jako vám jako vývojářům nebo nám jako vývojářům to docela ušetří vrásky. Je to hezká věc. A je to v celku taková slušnost tohle to dělat. Dělal bych to automaticky. Nám v tom pomáhá třeba PSD Cleaner, kde děkuju Soursu za to, že už nepodporují nový verze Creative Cloudu. To je takový docela smutný, ale doufám, že se třeba objeví někdy nová verze. A v podstatě tenhle tool vám prošel PSDčko, řekl vám, tady jsou vrstvy, které jsou špatně pojmenované, tady jsou nepojmenované, tady jsou skrytí, tady jsou zamklí. A než to v podstatě šlo na vývojáře, tak grafik to takhle projel, udělal rychlej check a odevzdal v podstatě super výstup. Jo, může se to zdát jako banálnost, ale na velkém projektu prostě už potom to šetří hodiny a hodiny toho vývojáře, který v podstatě dneska je největší kapacitní problém. Jo, vývojářů je málo, ještě méně těch dobrých, ještě méně těch, kteří jsou ještě do toho kreativní, takže ten jejich čas je potřeba šetřit. A Vocode jsme zkoušeli.
v té naší flow nám nevyhovuje právě v tom, že potřebujeme, aby vývojáři si do těch PSDček i šahli. Avocode v podstatě, pokud by měl vývojář jenom Avocode, tak to PSDčko musí být 100% perfektně připravený a ten vývojář si v tom nic neudělá. Aspoň to je poslední stav, který já jsem zkoušel. Jo. Je to super tool, musím říct, geniální, je skvělý, ale u nás dost často potřebujeme pak jakoby s těmi elementama víc pracovat, než jenom je vyřezávat. To úplně ne, spíš si může hrát s těma, potřebuje si někde občas něco odmaskovat, tak jako drobný práce, někde si roztáhne stín, někde si něco zamaskuje, někde si změní blend mode. V podstatě tohle to v tom flow potom by přidávalo hrozně času, že to musí předat na grafika, ten mu upraví tuhle drobnost, zase zpátky. Jo, tohle to u nás kluci zvládají všechno právě z tohohle a hrozně nám to šetří čas i je to efektivnější. Další takovou hezkou věcí, kterou jsme zavedli také na větších projektech, je takový jakoby rádoby style guide, kde máme, je to asi už dneska standardní věc, předpokládám, že většina z vás už s tím nějakým způsobem pracovala. Kdo s tím pracoval se style guidem? Super, no, takže většina. Takže nemusím o tom asi zbytečně moc mluvit. V podstatě máme tam stavy všech elementů a jak všechny typové elementy a všechny jejich stavy, takhle asi. A potom ve chvíli, kdy jsme na velkém projektu a máme už tam 50 PSDček a někde se změní, ke konci projektu se změní třeba hlavní CTAčko, tak prostě by byl trošku pain to změnit ve všech PSDčkách. Tak prostě grafik to změní jenom v tomhle style guideu a my víme, že s tím máme takhle pracovat. V podstatě něco takového, co popisoval tady Michal přede mnou. Jedeme na Photoshopu, no. My v podstatě jedeme na celý tý Adobe suitě. My přece jenom děláme i video, zvuk, děláme toho víc, takže ten Photoshop tam pasuje. Neříkám, že je úplně skvělý ten Photoshop, ale nám sedí do tý flow. Jo, a o tom to asi je. Sketch je určitě super, ale ještě... Ono třeba Photoshop má teď pěkný tool, co jsou libraries. A vlastně to samé se dá udělat v těch libraries. To znamená, všechny tyhle elementy se nahází do libraries. Ty libraries se dají shareovat. Takže potom jakýkoliv vývojář chce na tom dělat, tak jenom si stáhne tu library, změní v té library něco a ono se propíše do všech PSDček. To ještě jakoby o krok dál, to je teď novinka, kterou vydali, myslím, v předposlední verzi. Některý klienti to vyžadujou, ale my právě to neděláme. To je právě ta výhoda, že když se to změní ke konci projektu, tak my to změníme jenom v téhle stránce a pak už se promítá do těch prototypů. Vložně už jako do těch nakodovaných šablon. Ale třeba ty libraries v tomhle tom jsou skvělý, že oni to promítnou do těch všech PSDček. Takže jako i to je možný. No. Všechny podklady už máme automaticky v té retinové verzi, ve dvojnásobný, to znamená máme to ve 144 ppi a tím pádem nám sedějí velikosti fontů a všechno a líp se s tím pracuje. Jo, zase dneska už přeci jenom těch vysokokapacitních displejů je hodně, už je dobrý na to myslet, už to není jenom takový to pár lidí má ten MacBook a pár lidí to teda vidí na té retině, ale už je to docela velká masa. Takže je dobrý na to myslet už standardně. Takže všechno děláme dvojnásobně velký automaticky ve všech breakpointech. Tak, potom je tady taková ještě věc, kterou jsme bojovali dlouho, a to je příprava ilustrací. Vlastně ilustrátor vůbec neví, jak se kóduje, co se kóduje, co se jak dělá. A i tak potřebujeme od něj mít dobrý výstup, který použijeme jako SVGčko. Ty SVGčka jsou super, to už všichni víte, asi není potřeba to nějakým způsobem zmiňovat. Ale tohle je třeba docela komplexní animace, kde nějakým způsobem si hrajeme s rukou, ta něco odpálí, jsou tam ráčky, něco se transformuje atd. A ta flow nějakým způsobem jede. A tohleto je hrozně komplikovaný, abyste dostali správný podklad. Takže zase, tady v tuhle chvíli frontendák si sedne s ilustrátorem a jasně mu říká, a kreslej si, vezmu si fakt tušku a papír a kreslej si, co se bude jak animovat, co se jak bude hejbat a ten ilustrátor to pak tak připraví. A frontendák zase má o starosti míň. Není to pak o tom, že ve Photoshopu odevře ten smart object, kterým je ilustrace, zjistí, tohle vůbec přeci nerozejbu, to je úplně špatně. A zase týden se dohaduje s ilustrátorem, jak to má připravit. Jo, takže zase jedna z věcí, ten frontendák je hrozně důležitý.
co se nám dost často děje, že potřebujeme i nějaký jiný věc než jenom ilustrace. Dost často si renderujeme grafiku, děláme různý, jakoby i celku zábavné věci, kdy tady jsme třeba renderovali v 3Dčku, celý tenhle vizuál je v 3Dčku, potom tam dál, tady to není vidět, ale oni tam byli třeba použitý taky animace spriteů, to znamená třeba tenhle hokejista jakoby jel, to auto od něj se prášilo, mraky se hejbaly, potom dole ještě dál jsou další takové podobné animace a tohle bylo všechno potřeba jako vyřešit s 3Dčkařema. Na celý tenhle projekt jsme měli 3 týdny, on je docela velký a bylo to docela zápas, ale díky tomu, že vlastně frontendák byl už od začátku toho, no třeba tohle, tady to je nějakých, třeba ta podlážka tak je z 10 obrázků, ta pneumatika je z 20, ten disk je z 5 a tohle všechno jsme poskládali a tím jsme jako ušetřili hrozně moc dát. A to bylo možné jenom díky tomu, že ten frontendák vyloženě seděl s 3Dčkařema a říkal jim, že potřebuje, aby tohle se opakovalo takhle, aby tady uspořil co nejvíc jakoby frameů a hodně se ladilo to, aby to fungovalo, aby to furt vypadalo vizuálně dobře, i když to je webová animace, ale je to 3Dčka, protože 3Dčkaři, jak jako potřebujete 10 frameů za vteřinu, tomu jako nerozumím. Jak jako, oni prostě žijou úplně v jiném světě a všechno jako hrozně dělají reálně, prostě všechno musí být reálný, všechno musí být těch 24 fps a podobně. Takže to byl trošku boj a vlastně díky tomu, že tam byla ta úzká spolupráce, tak se podařilo dodat něco, co bylo datově fakt optimalizovaný, běželo to rychle a vypadá to dobře. V podstatě netrénovaný oko si nevšimne, že tam je docela málo frameů. No, takže taková, jakoby, nemyslím si, že úplně tradiční práce frontendáka, ale furt je to jeho práce. Ve chvíli, kdy jsme tohle všechno vlastně nějakým způsobem vyrobili, máme podklady, máme téměř finální grafiku, tak to potřebujeme ukázat klientovi, jo, aby furt jakoby si dokázal představit, jak to bude fungovat, jak to bude vypadat. Tak my k tomu aktuálně používáme InVision, kde v podstatě to funguje tak, že třeba přes Dropbox nahrajete PSDčka, on si to do sebe naloaduje a vy potom uděláte jednoduchý prototyp přímo už v té apce. To znamená, vy tam máte vizuál, řeknete si, tohle chci, aby bylo sticky, tak jednoduše v UIčku prostě kliknete, tohle vyříznete, tohle je sticky, už je to sticky a všechny různý možný elementy se tam dají na to. Tady si řeknete, tady je aktivní oblast, když se na tohle klikne, jde to zase na tuhle grafiku a v podstatě takhle provážete všechny screeny té grafiky, které tam jsou a klient díky tomu to uvidí v browseru, to znamená v prostředí, který bude finální, vidí to v tom fakt jako, kde to bude, dokážou si to tím pádem mentálně představit, že dost často klienti mají problém s wireframama úplně, to jakoby pro ně tam zatím si moc nepředstaví dost často, pokud nejsou jako fakt vyskylený. A mají problém třeba jakoby s tím, že jsem jim pošlo PNGčko. Jo? PNGčko, hezký, tak jsem si to udevřel v tom prohlížeči obrázku a faxu a mám to tady hrozně maličký, ty fonty zvečte, to je hrozně malý. A tohle je feedback, který se občas prostě stane a to bolí. A tohle vám v tom hrozně pomůže. Vy to naládujete do toho InVisionu, a klient už si to proklikává prostě v něm, jo, a projde si všechno tu grafiku, dají se tam udělat i responsivní verze, takže uvidí, jak to vypadá na mobilu. Super věc, můžu doporučit, pokud to nepoužíváte, minimálně to zkuste, nám to hrozně jako uspořilo takový jako kolečka s klientem a i interně to pomůže. Dost často zjistí grafik, že ve chvíli, kdy to nakliká sem, nebo nahraje sem a prokliká si ten web, tak zjistí, že tam jsou věci, které jakoby nedávají smysl v té flow, to znamená, když přijdu z jedné stránky na druhou, tak najednou to třeba nepůsobí jako jeden web, nebo jako když tak řeknu. A pokud děláme něco, co je hodně vizuální, což se děje docela často, tak potřebujeme nějakým způsobem se sladit jak interně, tak i s klientem a jakoby se všema, co na tom projektu participují, jak to vlastně bude vypadat, jak se ty věci budou chovat. U některých věcí, jak už jsem řekl, když se pošle klientovi export obrázek nebo i ten InVision, tak to nepochopí. Prostě snažíme se dělat hodně interakční věci, takže jediné, co pomůže, je nějaký motion design. My máme motion grafika, s kterým v podstatě si sedneme, sedne si tam designer, frontendák, ideálně projekták jakoby za klienta a ladíme. Řekneme si, tohle se bude hýbat takhle, tohle na scroll takhle, když kliknu sem, udělá to tohle a tohle, když se pošle klientovi, tak v podstatě on už jako nemá co nepochopit. Nebude vám komentovat nerelevantní věci. Bude v podstatě úplně na stejné lodi s váma a bude přesně vidět,
co dostane, jak se to bude chovat. A je to třeba i skvělý zadání pro frontendáka. Tohle, když dostanete jako vývojář, tak v podstatě jako asi není co řešit. Že jo? Už do toho můžete dostat maximálně něco navíc, ale to už samozřejmě je vždycky vítaný. Jo, to děláme v Afterech, takže zase vlastně Adobíčko. Jo, takže udělá se grafika ve Photoshopu, nalézá se to do Afteru a díky tomu, jak je to rozvrstvený ve Photoshopu, tak se s tím pak docela dobře pracuje v Afterech. A teď jsem si to tady rozhodil? Ne? Co se stalo? To pustím znova, pardon. Takže v rámci přípravy tý, jakoby jak grafiky, tak všech asetů, které na tom webu jsou použitý, tak úloha frontendáka je hlavně tak technická konzultace. To znamená, měl by být u všeho, měl by to všechno zvalidovat, jestli ty vstupy jsou v pořádku, protože když dáte třeba 3Dčko, tak už je to docela drahá sranda. Jo? Je dobrý tohle dělat na poprvý. Nebo když se tam embeduje video, tak jestli dobrý to dát jako video nebo jako sprite. To často se stalo dřív, že jsme pustili web a nahoře bylo video v headeru. Přitom prostě to šlo udělat úplně jednoduchou HTML animací, takže se pak předělalo. Jo, a to bylo právě proto, že u těch fází důležitých chyběl frontendák. Jo, a to je vlastně to stěžení. V rámci vývoje, to už jsem trošku říkal, že úprava té základní grafiky je hračka díky Style Guideu. A dost často v rámci vývoje saháme po tužce a papíru. Fakt jako si kreslíme. Prostě některé ty transitiony jsou dost komplikované, tak je dobrý si fakt jako úplně nejdřív v rychlosti si to nakreslit. A něco, co ukazoval Michal, v podstatě je to levný, rychlý a všichni víme, jak to bude fungovat. Potom si může třeba udělat už nějaký jakoby první verze nakódovaný té animace, kde se to odladí a sfinalizuje. A všechno, co nám vlastně v rámci vývoje chybí, což se může stát, protože třeba kreslíme jenom tu S-kovou a XL-kovou variantu, to znamená mobil a desktop, tak nám u některých komponent chybí třeba to, jak to bude vypadat na tabletu. Některá komponenta může být složitější a ten koder, i když je kreativní, tak to nedokáže třeba jako tak dobře uchopit. Tak to jednoduše kluci nakreslej. Jo? Tím vlastně ušetříme spoustu času, který by se věnoval kreslení komponent, který jsou jasný, jak se budou chovat, a věnujeme ho fakt jenom na ty problematické věci. To vše. Děkuju.